kteří hráči byli bohatí ještě před začátkem kariéry. Pro mnoho fotbalistů znamená podpis prvního profesionálního kontraktu s velkým týmem vysvobození z chudoby, která tíží nejenom jeho, ale i jejich rodiny. Někteří fotbalisté však byli bohatí už v dětství a my jsme si dneska pro vás připravili výčet deseti z nich. Který fotbalista byl podle vás nejbohatší před začátkem kariéry? Dejte mi to video do komentářů. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal tradičně TV. Zároveň na mém osobním účtu jsem vydával video, ve kterém jsem byl 24 hodin slepý. Tak na to určitě mrkněte, odkaz na video máte v popisku. Zároveň zde máme i uzavřenou skupinu, ve které streamujeme manažera a najdete zde také náš fotbalový merch. Teďka už ale pojďme na dnešní video. Desáté místo, kaká. Legendární fotbalista se narodil v největším a nejbohatším městě Brazílie, São Paulo. Na rozdíl od mnoha fotbalistů z Jižní Ameriky nepoznal chudobu. Jeho otec byl inženýr, zatímco jeho matka byla školní učitelka. V 18 letech utrpěl vážné poranění páteře a hrozil mu předčasný konec kariéry. To se ale naštěstí nestalo a vítěz zlatého míče z roku 2007 se nesmazatelně zapsal do historie AC Milán. A přestože mu potom konec kariéry úplně nevyšel v Realu Madrid, tak pořád si ho pamatujeme jako jednoho z nejlepších fotbalistů své doby. Deváté místo Andrea Pirlo. Bývalý italský fotbalový záložník a reprezentant se narodil do velmi bohaté rodiny. Otec Luigi vlastnil významnou ocelovou společnost, která byla založena již v roce 1982. Sám Andrea má ve firmě svůj podíl. Pirlo byl jednou z hlavních postav úspěchu jak Itálie, tak AC Milan a později i Juventusu. Od svých spoluhráčů dostal přihrávku maestro nebo architekt. Po konci kariéry je také vlastníkem řady vinic na severu Itálie. Osmé místo Mario Balotelli. Rodným jménem Mario Barbuach a neměl do života nakročeno vůbec dobře. Narodil se do rodiny chudých ghanských emigrantů ve městě Palermo na Sicílii a jeho rodina neměla na lékařskou péči a žila v getu. Ve věku tří let ho italská sociální péče rodině odebrala a Mario byl adoptován do bohaté rodiny do městě Brescia na severu Itálie. Baruach tedy převzal jméno Balotelli a v 18 letech úspěšně obdržel italské občanství. Mario byl označován za jeden z největších fotbalových talentů, svůj potenciál ovšem nikdy pořádně nepotvrdil a je známý spíše díky svým výstřelkům, momentálně znova působí zpátky v Itálii, ale velkou díru do světa už asi nikdy neudělá. Sedmé místo Ugo Joris, mistr světa a kapitán londýnského Tottenhamu, patří již několik let k nejlepším brankářům současnosti. On sám se však na finance příliš neohlíží, neboť vyrostl v bohaté čtvrti nys. Jeho matka byla právnička a otec bankéřem. Do 13 let se zdálo, že by mohl být tenisovou hvězdou, ale nakonec propadl lásce k fotbalu a musíme říct, že udělal určitě dobře. Dneska je kapitánem svůj země a stejně tak i kapitánem Tottenhamu, takže si určitě nemá na co stěžovat. Šesté místo Frank Lampard. Dnes už legendární Lampard je synem bývalého dlouholetého hráče West Hamu a synovcem Herio Rednepa, jenž mu zajistil debit v Premier League. V Anglii mu z počátku kariéry přezdívali protekční parchant. Sám Frank je odchovancem West Hamu, většinu své kariéry ale strávil v Chelsea, kde se stal uznávanou legendou a hlavní tváří uplynulé dekády společně s Johnem Terrym a Petrem Čechem. No a kruh se trochu uzavřel a dneska už Lampard dělá dokonce trenéra v Chelsea. Páté místo Robin van Persie. Létající Holandian se narodil do umělecké rodiny, jeho matka byla malířka a návrhářka šperků. Jeho otec byl profesionálním sochařem. Robin po rozvodu rodičů vyrůstal jen se svým otcem v tvrdé čtvrti v Rotterdamu vedle skupiny imigrantů a ve škole se mu také nějak dobře nevedlo. Po sérii problémů s chováním byl dokonce vyloučen ze třídy. Fotbal začal hrát v mládežnické akademii Excelsior, kde je po něm na stadionu pojmenována dokonce jedna z tribun. V roce 2001 přišel do tamního Feynordu, odkud ho v roce 2004 koupil Arsenal, kde se stal hlavním vůdcem a kapitánem, který si to v roce 2012 namířil rovnou do konkurenčního Manchester United, se kterým vyhrál titul. Stal se tam relativně oblíbenou osobou a v roce 2019 ukončil kariéru po návratu zpátky do Feynordu. Čtvrté místo Mario getce. Gece se narodil do velice dobře zajištěné rodiny. Otec Jürgen je uznávaným profesorem na Technické univerzitě v Dortmundu a za sebou má i několik přednášek na univerzitě v Yale. Sám Gece se v roce 2016 po třech letech v Bayernu vrátil zpátky do Borusie, kde se však potýká s nevyléčitelným svalovým onemocněním, kvůli kterému mu neustále ale hrozí konec kariéry. Takzvaný zlatý chlapec svůj potenciál nikdy pořádně nenaplnil. Nejlepší okamžik jeho kariéry přišel na mistrovství světa 2014, kdy ve finále rozhodl o vítězství Německa nad Argentínou. Každopádně tenhle moment mu nikdo z jeho kariéry nesmaže. Každopádně otázka i pro vás, dokáže se Getze ještě vrátit zpátky na vrchol, případně do jakého týmu by mohl v létě odejít, protože v Dortmundu mu končí smlouva. Tak mi to dejte vědět do komentářů. Třetí místo Al Sadi Kadáfi. Kadáfiho život připomínal již od začátku pohádku, proměnil se ale spíše ve zlý sen. Syn libijského vůdce Muamara Kadáfího měl již od dětství protekci a když si ve věku 19 let usmysl, že se chce navždy věnovat fotbalu, stal se ze dne na den kapitánem reprezentace a předsedou fotbalového svazu. Jeho umělá angažmá v italském Udine a Sandory byla propadákem a Kadáfi se brzy vrátil do rodné Líbie. Po státním převratu v roce 2011, kdy byl svržen jeho otec, se dlouho nevědělo, jestli vůbec žije. V roce 2015 se na internetu objevilo video, na které je Kadáfi mučen v libijské věznici a každodenní život tak pro něj dnes už znamená peklo. Druhé Místo Gerard Piqué Španělský reprezentační obránce ve službách Barcelony se nemá vůbec zle. Kromě svých dovedností s míčem, za které je dobře placený, je ženatý s kolumbijskou zpěvačkou Shakirou. Gerard Piqué navíc pochází z bohaté rodiny, kdy jeho otec... Joan je úspěšným právníkem a matka ředitelkou prominentní nemocnice v Barceloně, která se zabývá poraněním páteře. Piqué strávil drtivou většinu kariéry právě v rodné Barceloně a za svou kariéru vyhrál všechny nejcennější trofeje, jak na klubový, tak na reprezentační úrovni, takže prakticky už to nemá ani kam víc posunout a asi není vůbec pochyb o tom, že je to top obránce. Přestože někdy mu je vyčítáno, že není dostatečně rychlý, nemá na Barcelonu a tak dále, tak čísla a mluví za něj sama. První místo obsadí Fake Bolkiach. O tomhle hráči řada z vás asi nikdy neslyšela. Fake pochází z brunejské panovnické rodiny, jeho strýc je vládnoucím sultánem a majetek má hodnotu více než 20 miliard dolarů. Sám hráč má brunejské a americké občanství. Absolvoval v Anglii soukromou školu, hrál za. AFC Newbury, Southampton FC, rezervu a v akademii, v Arsenálu taky za rezervu a akademii, stejně tak v Chelsea za rezervu a akademii a od roku 2016 působí v rezervním týmu Leicester City. Britský časopis 442 ho zařadil na seznam největších talentů azijského fotbalu. No, tady zase je otázka, kvůli čemu to udělali. Je to opravdu takový talent? A nebo je to jenom protlačený hráč, který těží z toho, že jeho rodina má obrovský majetek, takže přirozeně ten klub potom můžou i nějakým způsobem sponzorovat. Je to otázka, jsou to jeho schopnosti nebo finanční síla jeho rodiny. Dejte mi to teda určitě vidět do komentářů a zároveň nezapomeňte, že na mém osobním účtu vyšlo video, ve kterém jsem byl 24 hodin slepý, tak se na něj určitě mrkněte, odkaz máte v popisku a stejně tak je tam i naše uzavřená skupina, ve které se trošku mění pravidla, Těm, kteří si koupili to základní členství, tak jsme vrátili peníze, protože nedávalo nám to zpětně smysl, protože v tom základním členství to prakticky byla vlastně jenom podpora kanálu a nechali jsme jenom jedno členství, ve kterém máte všechny výhody, takže nechali jsme speciálního fanouška, ve kterém se můžete dívat na naše streamy s fotbalovým manažerem, dvakrát měsíčně tam dostanete extra video zdarma, videa jsou tam bez reklam, dostáváte videa v předstihu a tak dále. Takže Snažíme se teďka soustředit trochu i na tu uzavřenou skupinu a dali jsme tam jenom takhle jednu verzi toho členství. Protože uh, hodně se nám stávalo, že lidi, kteří si koupili podporu, tak očekávali, že budou mít výhody, které budou mít v tom speciálním fanouškovi. Takže aby jsme předešli nějakým problémům a nějakým diskuzím o tom, že tam nebylo něco, co tam mělo být, tak už jsme všechno dali do toho speciálního fanouška, nechali jsme jenom jednu, jednu verzi, plus teda milionáře, který prostě když někdo bude chtít, tak samozřejmě může. A nechali jsme tu jednu, kde očekáváme, že budou všichni a a tak. Takže rádi vás taky uvítáme v uzavření skupině. No a stejně tak máte v odkazu, nebo máte v popisku odkaz i na fotbalový merch. Takže pokud byste chtěli chodit jak fréři, teďka asi ne úplně venku nebo ve škole, protože ven vás nikdo moc nikam nepustí. Karanténa znáte, to buďte doma. Ale do budoucna, když budete chtít zaflexit, tak máte odkaz na merch taky v popisku. Každopádně to je pro dnešní video všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete. A zatím ahoj, ahoj.